nedělní den. Krásné téměř poledne, přátelé. Oldo, jdeš právě včas, protože já dneska potřebuju natřít plot. Pomůžeš mi? Eliško, máš štěstí, že jdu zrovna kolem. V natírání, přátelé, já jsem mistr. Loni jsem na chatě natíral 2 štíty, spotřeboval jsem barvy jako na štítu 10, ale jen se lesknou. Chceš říct, že většina té barvy zůstala na tobě? Neboj, tady to cákat nebude. Ale já stejně mám radši něco, co se natírat nemusí, protože to víš, to chce obrousit, pak základovku, pak normální barvu, pak něco proti UV záření, proti plísni a proti to je. Oldo, jsi zapomněl, že já jsem minutová manželka a dneska existují barvy 3 v 1. To znamená, že všechny kroky, které jsi vyjmenoval, zvládneme jedním tahem. Přátelé, pokrok nezastavíte. Kdo chvíli stál, už stojí opodál. Pokrok nezastavíte, ale déšť, ten bychom zastavit potřebovali, jo? Protože v dešti natírat nesmíš, to by se ti to loupalo. Tak, ale pršet může, Evičko, protože my jsme pod střechou. A navíc odpoledne má přestat pršet. Tak my budeme s Oldou natírat a vy se pojďte podívat, co nás dnes v receptáři čeká. Boj s plevelem na záhonech a pěstebních pozemcích začíná na jaře a končí na podzim. Dá se tato nekonečná a namáhavá práce eliminovat? Ano, dá. A my si dnes probereme způsoby, které můžeme využít. Přátelé, pokud milujete koupel ve vaně a přitom třeba rádi sledujete televizi nebo zobete nějaké dobroty, budete za chvíli nadšeni. Máme pro vás totiž návod na výrobu vanového stolku. Také si ukážeme rafinovaný způsob přípravy bůčku a z jeho kůže vykouzlíme čipsy. Chce to sice chvilku času, ale stojí to za to. A zaměříme se na vodní prvky na zahradě, konkrétně na koupací jezírka. Zjistíme, na co se připravit, pokud po něm toužíme, a probereme si péči, kterou mu musíme věnovat na jaře i v průběhu sezóny. A to vše už za okamžik. Dnes tu pro vás máme soutěž s firmou Adlo. Bezpečnostní dveře. Jeden z vás má možnost vyhrát bezpečnostní oblékování Tuono F4 v barvě Brown bezpečnostní třídy 3. Toto kování se ovládá klikou a madlem. A soutěžní otázka zní: Kdy přemisťujeme na záhon sadbu okurek? Za A nejpozději do konce dubna, za B nejdříve od půlky května. Správné odpovědi posílejte prostřednictvím webových stránek primadoma.cz, a to do středy 3. května do půlnoci. Vítěze zveřejníme na primadoma.cz. Neznám nikoho, komu by nevadil plevel. Alespoň mě tedy vadí hodně. A protože je konec dubna, tak plevele tady máme už poměrně dost. A Liduš, vidím, že ty jsi se pustila dokonce už do pletí v česneku. No, tady byl skutečně nejvyšší čas, ale vzhledem k tomu, že ta zem byla pořád velice mokrá, no tak jsem se do toho pustila až na poslední chvíli. A tady mám trošku česneku a opravdu ten potřebuje provzdušní. A když to tak prohlížím, tak skutečně musím zarýt poměrně hluboko, protože ty kořeny plevelů jsou skutečně v hloubce. Asi nejhorší je ten žebinec, který vytváří úplně souvislý povrch. Navíc je prokořeněný skutečně do hloubky a utiskuje mi ten nebohý česnek. Ale to není všechno, protože tadyhle vidím, že tady mám ještě obrovské pampelišky, mám tady rozrazy, hluchavky, jsou tady nějaký brukovitý plevele, takže skutečně je toho hodně. A pokud bys neměl skutečně kvalitní nářadí, tak by ses asi k těm kořenům nedostal. No ale já, Liduš, vidím, že máš plno plevele i tady v cestičkách a tam už s tím malým nářadím asi nevystačíš, takže na to vezmeme něco většího a já jsem na to přinesl plecí rámeček. Tím stačí plevel podříznout a nechat ho, pokud bude teplé, suché počasí, tak uschne. Ale ten plevel tedy tady vidím nejenom v těch cestičkách, ale po celém poli, kam chceš vysazovat zeleninu. No právě, to mě vadí asi nejvíc, protože ten plevel skutečně teď povyskočil a vidíš, že už se ta plocha téměř zelená, takže ten plevel tady báječně prospívá z toho důvodu, ale si myslím, že bychom to měli vzít celoplošně. Ale Honzo, já nechci žádnou chemii, protože nezapomeň, že co nejdřív sem přijdou rajčata a ostatní zelenina.
s tím jsem už počítal, já bych si teda na zahradu, kde pěstuju zeleninu, žádnou chemii taky nedal. Naštěstí dnes jsou k dispozici takové totální herbicidy, které jsou na bázi kyselně pelargonové a tím pádem jsou lehce odbouratelné, jsou to přírodní látky. Ovšem ten způsob ošetření tady bude přece jenom vyžadovat nějakou preciznost a je to z toho důvodu, že to budeme aplikovat postřikovačem. Často, když pumpujeme v postřikovači, stává se, že tlak nám kolísá a to je právě nežádoucí. Proto my jsme zde použili akumulátorový postřikovač, který má stále rovnoměrný tlak a tím pádem můžeme velice lehce a velice snadno celou takovouhle plochu ošetřit. No, vzhledem k tomu, že budeme ošetřovat velkou plochu větším postřikovačem, tak bych se pustila i do těch plevelů, které jsou tady jednotlivě a tam rozhodně postačí postřikovač maličký, to znamená už takový, kde je účinná látka naředěná. A jsem naprosto spokojená s tou kyselinou pelargonovou, protože už za 3 hodiny po aplikaci budou znát výsledky, plevel nádherně zaschne a já se třeba, dejme tomu, za 3 až za 4 dny můžu pustit do výsledky. Máme zase neděli, takže nikdo nedělá kromě mě. A teď pozor, zjistil jsem, že jak už býda nouzi, že mi toho doma moc nezbylo a mám doma jenom vanu a prkno. Co s tím? Řekl jsem si, dej si prkno na vanu, ať si tam můžeš dát knížku nebo nějakou skleničku. A to si dneska vyrobíme. A takovýhle krásný prkno na vanu si vyrobíme jak jinak než na míru. Tady mám prkno, ano. Vypadá, že je rovný, ale není, takže já si s pomocí stolu ho tady takhle hezky srovnám. Jak když střelí. Teď si takovouhle pěknou rovinu udělám i na druhé straně. Tady si použiju hranu stolu a tady použiju přiměřeně pravý úhel a můžu jít až. Samozřejmě zdánlivě je jasný, že to prkno je takhle i takhle úplně rovný, ale my obsedanti víme, že není, takže ho teprve narovnáme. Teď je to rovný. Takhle to bude nakonec, jo? Že my jako ležíme ve vaně, tady je stěna a tady máme takový přesah, kam dáme překvapení. Toto nejsou dřeváky, to jsou smrkánky. Jsou to prostě hranuly za smrku a my je teď dáme ze spoda na tu fošnu z jabloně. Je to proto, aby nám to prkno celý nespadlo do té vany a neutopilo se s náma. Kolik od sebe? Při mojí vaně potřebuji, aby vnějšek těch hranolů byl od sebe vzdálen 63 cm, takže musím tenhle rozměr a potom zkrátit ty prkínka podle tady té fošny. Jo? Tak jdu na to. Rázový utahovací utahovák. Teď je důležité, aby jsme si rozvrhli ty další komponenty, co tam budeme mít. Budu potřebovat pití a budu potřebovat držáček na knížky. Udělám to normálně od oka. Označím si. Tady vezmu skleničku a označím si prostředek skleničky. Jo. Beru výkružák. Vezmu miniaturní krokve a přímočarou pilou tady udělám díru pro nožičku na skleničku. Teď uděláme 4 vrty a potom je spojíme . Jsem snem všech dřevařů. Teď si předvrtávám dírky na držáček na tablet nebo knížku.
Tak, to jsem naznačil, že je to dobrý. A teď jak to je dál? Takže přátelé, hele, frknu, sklenička, tady prostě si dám takhle tableteček, vezmu si sluneční brýle, prostě ponořím se do vany. No a vy si takovouhle parádní věcičku, takovýhle prkínku můžete taky doma vyrobit, jak jinak než na míru, že jo? Přátelé, jak víme, skoro všechno se nám zdražilo, musíme šetřit. No a proto jsme tady my s naší rubrikou Beze ztrát. Samozřejmě Luboš Rychvalský, odborník v tomto oboru. Luboši, co to bude dneska? Tak dneska ti dám takovou otázku. Co bylo dřív, jestli bůček nebo prase? Nevím. Co bylo dřív? No já jsem taky na to nepřišel, ale nevadí, podíváme se tady tomu pod kůži. My si uděláme takovou odlehčenou verzi jednoho docela známého vietnamského receptu a právě použijeme kůži, kterou povaříme, pak si ji vysušíme a pak ji vysmažíme. Tak jdeme na to. Jdeme na to. Potřebujeme kousek krásného bůčku, potřebujeme ho ostrým nožem zbavit kůže a tu kůži dáme vařit do osolené vody a přidáme tam lžičku tvojí oblíbené uzené soli a tím tu kůži krásně provoníme. Mezitím si nakrájíme zbývající bůček na kostky a budeme dělat totiž ten bůček karamelizovaný, takže my si ho naložíme do marinády, která sestává z cukru a rybí omáčky. Tak přibližně 2 lžíce ty rybí omáčky, lžíce cukru a pěkně to promícháme. Ten recept je poměrně rychlej, zdlouhavý na tomto vaření kůže, ta se musí vařit tak 3 hodinky, takže máme teďka pauzičku a potom se ještě přes noc suší, takže máme další pauzičku a pak to jídlo na závěr, dámy a pánové. Bůček s jeho vlastní kůží, jako přílohou, to jste ještě neviděli. Kůže se nám krásně svařila, vývar můžeme odstavit, zatím z té kůže sundáme co nejvíc toho tuku. No a tuhle tu kůžičku si dáme teďka zase do trouby na 60 stupňů vysušit. A teďka se pustíme do toho masíčka, my budeme dělat karamelizovaný bůček, to znamená, že musíme nejdřív rozpustit cukr na karamel, a to takže rychle. A mezi tím si můžeme dát vařit vajíčka, protože to budeme mít takovou ještě přílohu k tomu. Si dáme vařit vajíčka z Moravy, 10 minutek, natvrdo pěkně. Potom v tom karamelu zatáhneme tady to marinované maso. Mezi tím ještě kouzelná omáčka Nuoc Mao, to je takový koncentrovaný karamel, kterým hezky tu omáčku zabarvíme. Radost pohledět. Teďka přidáme trošku toho vývaru a vaříme do změknutí, to znamená tak 20 minutek. Krásně probubláme, aby se nám taky ta omáčka hezky zahustila, ona musí krásně zhoustnout. Vajíčka máme uvařené, vydáme do studené vody a potom oloupeme a jdeme vajíčka osmažit. Pozor, dost to prská někdy. Ano. Takže nenaklánět se moc nad pánev, nechat si distanc a pěkně rozlatovat z obou stran. Přátelé, vařený, smažený vajíčka, to budu jíst poprvé v životě. Jo, de facto vlastně my jsme sundali z kořátku, aby jsme teďka znova z kořátku vytvořili na tom vajíčku, ale takovou více jedlou. Tak, jsou krásně dokřupava opečený. Maso vypadá náramně. Zase ho trošku podlejeme tím vývarem z kůže. A mohl by se tam přidat 2 lžíce té rybí omáčky, jo? Tady ano, podám lžíci. přidám. Ono už se to marinovalo v té rybí omáčce, ale teďka to ještě, tomu dáme tu správnou asijskou chuť. Akorát ještě tě poprosím, kousek koriandru, tomu bude slušet. A teda vyndám tu kůžičku, možná klidně bych ji takhle přepůlil. A teďka půjde do rozpáleného oleje. Podívej na ten zázrak, jo. No, kůže prostě. Jedný malý kůže za pár korun, když se jaký máš kus jídla. Tohle to, až uvidí diváci, tak budou běhat prasata bez kůže. Tak. Takhle pěkně na ubrousek. Už jenom to masíčko. Můžeme vypnout klidně. Wow. Maso v karamelu. A takže teďka si uděláme hezky takovýhle jednoduchý servis. Vůbec bych to nekomplikoval. Tak, dobře.
Teď tam dáme kousek toho masa. Tak. A poslední final touch, jenom pár kapiček sezamového oleje. Pane, váš bůček z kůží. Světová premiéra. Světová premiéra. Tak já to teda zkusím, Luboši. Tak tady. Přátelé, nemám slov. Vodní prvek v zahradě nám slouží nejenom ke koupání, ale poskytne nám i celoroční estetický zážitek. A s tím nám dneska poradí pan Martin Panchartek. Ty možnosti vody na zahradě, to máme jezírko okrasné. Jezírko okrasné s rybami, koupací jezírko, biobazén. Jaký je třeba rozdíl mezi tím koupacím jezírkem a biobazénem? No tak já bych začal tou první myšlenkou, kterou má ten majitel domu, zahrady, který si chce pořídit nějaký prvek pro koupání. A volí bazén, který je se dezinfekcí, anebo to, co dneska je trendem, jezírko nebo biobazén, kde je voda bez chemie. Voda v koupacím jezírku a biobazénu je podobná, není upravovaná chemicky, nicméně je mezi těma prvkama trošku rozdíl. Koupací jezírko je nádrž se stojatou vodou, která je bohatě osázená rostlinami, jsou tam rostliny příbřežní, rostliny podvodní, letniny. Ta koupací část je tam jenom menším podílem z celé velikosti jezírka. Určitě tam musí převažovat právě ta část regenerační s těmi rostlinami. Tu vodu nám vlastně čistí filtrátoři, což je zooplankton, a proto tam jsou ty rostliny. Na druhou stranu biobazén je zase nechemicky upravená voda, ale ta voda je tekoucí. A máme tam filtraci, máme tam nějaké čerpadlo. Tím, že protéká voda přes filtrační materiály, tak nám tam vzniká biofilm. To jsou zase ty mikroorganismy, které nám vážou fosfor, tu základní živinu, a tu vodu nám čistí. Mám nějaké minimální rozměry, které bychom měli dodržet, když se to chci pořídit, abych si nemyslela třeba, že se mi to vejde někam do rožku na 3x3 metry. Určitě můžeme postavit biobazén 4 metry čtvereční, který slouží třeba jako ochlazovací bazének sauně, ale pokud chceme v té vodě plavat, tak samozřejmě potřebujeme nějaké rozměry té koupací části minimálně třeba 3x6 metrů, 4x6 metrů. U toho koupacího jezírka tím, že potřebujeme tu velkou regenerační část, ano, tak to jezírko musí být násobně vyšší, takže třeba od 60. Ale ten maximální rozměr není vůbec jako omezen. To znamená, že spíš záleží, jaké máme místo a potřeby. Jo? No a pojďme si probrat tu péči, kterou tomu musíme věnovat jednak na jaře a jednak během toho roku. Tak Martine, v zimě jsme tu vodní plochu ponechali svému osudu. Co na jaře máme udělat? Tím úplně prvním je, že je potřeba z toho jezírka vysát nečistoty, které se usadily na dně, můžou tam být i nějaké listí a v podstatě na to je potřeba si vzít jezírkový vysavač. Na tom dně my tady máme folii, prostě hladký materiál, a proto použijeme takovýto nástavec, který je hladký, má kolečka, a my můžeme v podstatě s tím na takové krásné dlouhé násadě jezdit po dně a tu vodu vysát. Násada je teleskopická, to znamená úplně bez problémů se dostane z tohohle místa na jedné straně bazénu až na tu stranu úplně druhou a postupně vysáváme pomalými tahy a ty nečistoty v podstatě odsajeme mimo jezírko. Tu vodu, která nám z toho vysavače vytéká, tak můžeme nechat rozlít po trávníku a zalejt. Výborně. A musíme se dostat ke štěrku. Ajajaj, a co s nimi? No, máme zase nástavec, který je vhodný právě pro ty štěrky. Ten nám umožňuje tu sací schopnost toho vysavače roztáhnout na větší plochu a nebere nám to ten kačírek. Těmi štětinami můžeme ten kačírek vlastně jakoby rozhrábnout a ty nečistoty jsou nasávány a tím potom máme vyčištěné celé jezírko. Tak a další, co asi můžeme udělat na jaře, je pečovat o ty rostliny. Tady je jich poměrně málo, zastřiháváme je. Většina rostlin vodních v podstatě přizimovává pouze v kořenu. Ano. To znamená, že na jaře je potřeba odumřené nadzemní části rostlin ostříhat. Takovou nejvděčnější rostlinou je kosatec, je dumen, takže ta rostlina je ještě poměrně malá. Tohle je orobinec, tady vidíte, že ještě ta část nadzemní je úplně suchá a v tom jezírku ten kořen je zasázený, je pod tím substrátem a je potřeba nad tím substrátem ostříhat. A takhle čistou rostlinu my zasadíme přímo do toho čistého štěrku ve frakci 4-8 mm. Ta rostlina nám v tom krásně zakoření. A v průběhu sezóny teda věnuju jakou péči? U těch rostlin můžeme ostříhat uschlé věci nebo odkvetlé části rostlin, ale potom je potřeba se věnovat bazénu jako takovému, to znamená, je potřeba občas vyčistit dno. Můžeme použít jezírkový vysavač, který jsme si už převedli, anebo bazénový robot. To zní prostě úžasně. Upřímně, je mi dost líto, že mám doma akorát starý bazén. Tohle by se mi taky líbilo.
To není problém, až se rozhodnete něco změnit, tak ten vlastní starý bazén tam může zůstat, ale lze ho přestavět jednoduše na koupací jezírko nebo biobazén. Přidělá se ta regenerační část a získáte nejenom pokračování toho koupání, ale i pěkný estetický prvek. To jsem netušila, že ze starého bazénu to jde. Je to možné. Díky moc za všechny dnešní rady, panu Martinovi, pan Chartkovi, díky. Tak děkuji. Evičko, to je krásná zelená barva. U nás se ploty natírají většinou na hnědo, ale tohle, to bude borovice, ne? Oldo, ty jsi vedle jak ta jedle, protože ona je to jedle. Tak si pojďme říct, co nás dnes v receptáři čeká. Hnedle. Každý, kdo má k užívání nějaký ten kus země, čas od času vezme nářadí a jde zastřihávat nebo sekat. Zdá se pracovat na něčem, co pro přírodu není přirozené a je jen naší potřebou, oproti džungli, kterou by zřejmě vytvořila sama květena, nebo ne? To zjistíme. Přátelé, krájení je relax, ale jenom v případě, že máte ostrý nůž, jinak je to spíš noční můra. Ukážeme si, jak brousit nože správně a máme pro vás i speciální zlepšovák. Řekneme si, čeho si máme všímat při výběru bezpečnostních vchodových dveří na internetu. Jaké certifikáty by měly mít skutečné bezpečnostní dveře, zda musí splňovat nějaké normy, i jestli je lepší je otevírat na otisk prstu, nebo je nejlepší starý dobrý klíč. Ale nejdříve se zaměříme na chov želv. Ty sice bývají jedním z prvních zvířat, která mají děti doma, ale panuje mýtus, že jsou velmi nenáročné. Dnes si ukážeme, co všechno želva pro svůj spokojený život potřebuje. Už za okamžik. Dnes tu máme ještě jednu soutěž, a to s firmou Detecha. 3 z vás mohou vyhrát Carbolineum Extra, dekorativní a ochrannou lazuru na dřevo v exteriéru, dřevostavby, pergoly, ploty, altány, a to v 8kilovém balení, v odstínu dle vlastního výběru. Lazura dřevo neuzavírá, nepraská a neloupe se a zvýrazňuje přirozenou kresbu dřeva. Soutěžní otázka zní: Kdy obvykle kvete magnolie? Za A v dubnu, za B v červnu. Správné odpovědi posílejte prostřednictvím webových stránek primadoma.cz, a to do středy 3. května do půlnoci. Vítěze zveřejníme na primadoma.cz. Suchozemská želva bývá první zvíře, které děti mívají doma. Je nenáročná, nemusí se venčit a panuje takový mýtus, že si bude žít svým vlastním nenáročným životem. Dnes si ukážeme, že i želva potřebuje ke spokojenému životu vhodné podmínky a řekneme si, jak je zajistit. Paní Lenská, my jsme tady sice v pražské zoo, ale rádi bychom poradili divákům, jaké želvy lze chovat doma, jaké jsou zemské želvy. Úplně nejlépe je to se středomořskými želvami, protože většinu z nich můžete chovat v létě, potom venku na zahradě a vlastně v zimě jenom budete zimovat, takže nemusíte si připravovat doma ani žádné terárium. Tak, želvu už tedy mám a co budu potřebovat k tomu chovu jejímu? No to záleží na těch podmínkách, jestli je budete mít teda výhradně doma, nebo jestli teda budete mít spíše zahradní chov nebo balkónový. S tím balkónovým chovem je to podobné jako v terárii, takže nejlépe terárium je takzvaný jakoby želví stůl. Je to vlastně akvárium bez vršku. Ze zhora spustíte nějakou žárovku, nejlépe žárovku, která má také UV záření, UVA, UVB, ale musíte mít rozdílné teploty. Takže někde v rohu musí mít ta želva kolem třeba 25 stupňů a potom žárovkou by měla mít kolem 45 stupňů, aby se mohla jít vyhřát. Pak je důležitá vrstva substrátu. Je jedno, jestli budete mít písek nebo lignocel, to znamená tu kokosovou drť, nebo třeba rašelinu smíchanou s pískem, protože když se podíváte na želvy v přírodě, tak také žijí na různých podkladech. Ale je dobré, aby ten substrát byl poměrně vysoký a aby byl na nějakém místě terária neustále vlhký, aby ta želva se mohla právě zahrabávat na noc do toho vlhkého substrátu a přesto přejímat i vodu přes krumíř a přes celé tělo. A jak by měl vypadat ten venkovní výběh pro želvu?
Venkovní výběh můžete si udělat vlastně podle svého uvážení, ale rozhodně doporučuji, aby to byla ohrádka a aby byla ta ohrádka nejenom směrem nahoru, ale i ohrádka směrem dolů, protože želvy se dokáží velmi dobře podkopávat. Je dobré, když je travnatý a je dobré, když tam je kopeček, aby tam želva třeba mohla po případě snášet vajíčka. A samozřejmě nesmíte zapomenout na stín, protože želvy, stejně jako ostatní plazy, si sami nevyrábějí teplotu. Takže oni si neumí sami tu teplotu zvýšit a neumí si ji ani sami snížit. Já mám jednu známou, která se bojí svoji želvu nechat doma samotnou, když jde na dovolenou, aby se náhodou, kdyby se otočila na záda, tak aby jí tam neumřela sama. To bývá častý problém u lidí, že se bojí, že želva, která se otočí na záda, se nedokáže otočit zpátky. Ona se dokáže otočit zpátky. Ona vlastně použije hlavu jako takový opěrný bod, takže se tou hlavou opře a potom rozkmitá vždycky nohy na jedné straně a dokáže se přetočit zpátky. Dokonce už máme zaznamenané, že třeba želva jde želvě pomoct, takže je dobré mít to terárium rozčleněné třeba nějakou kůrou, kamínkem nebo něčím takovým, aby se dokázala otočit zpátky, ale zdravá želva se vždycky dokáže otočit zpátky. Kolika let se dožívají ty klasické želvy, které Ty malé želvy se dožívají kolem 100 let, ale samozřejmě je to jako u lidí. Ne každý člověk se dožije 70, 80 let, tak ani ta želva nemusí. No a potom tady máme ty velké želvy, ty by se měly dožít mezi 150 a 200 lety. Takže ty je lepší doma nechovat. Já to takhle nemůžu říct, protože já mám ráda všechna zvířata a myslím si, že jim tím nenápadně vracíme to místo, které jsme jim vzali v přírodě, když je pustíme do našich domovů. Ale je to důvod, proč já bych velké želvy doma nechovala, protože bych nechtěla nechat nepříjemné dědictví svým dětem a dalším příbuzným. Takže lepší bude malá želva. Už to začíná. Květina se probírá, začíná bujet, začíná růst a možná nám chce i přerůst přes hlavu. A tak je potřeba vzít sekačky, křoviňáky, ploťáky a jít zastřihávat, vyžínat a sekat. Není to však v zahradách jen o tvarování keřů, které nějakým způsobem možná určuje móda a trend, který jsme si my jako lidi vymysleli. A je to vlastně o tom, že se snažíme vegetaci udržet v nějakých optimálních mezích, které nám dala už historie. My jsme totiž jako druh většinu svého vývoje strávili takzvané lesostepy, kde je přirozený poměr stromů a travnatých bylných ploch. Tohle se snažíme dosáhnout i na našich zahradách. Ta bajná lesostep, pro nás tak pohledná, by se dříve nebo později stejně stala lesem, nebo dokonce džunglí. Pokud by tam nebyla velká zvířata, která konzumují rostliny, získávají tak pro sebe energii a udržují prostředí v nějakém optimálním stavu. My však velká zvířata nemáme a tak si musíme pomoci technikou. Kdybychom si tak chtěli přinést divočinu do našich rukou, do našich strojů, tak tady motorovou kozu teďka odložím a budu si hrát s motorovou ovcí, s kterou budu udržovat trávník. Hrajeme si tu trošku na zvířata. Takže nám nezbývá, než použít motorovou zvěř, pokud tedy nemáme na zahradě ovce, kozy, případně krávy. Je docela výhoda, že v dnešním světě akumulátorového nářadí to aspoň neřve jako tur a navíc nám k tomu stačí jedna baterka. Pokud najdete v těchto motorových žroutech zeleně zalíbení a chtěli byste pomoct i divoké přírodě, zkuste oslovit nějaký svaz ochránců přírody a nabídnout jim pomoc. Jistě ji rádi přijmou. Zdravím všechny dámy, paní slečny
a chlapi z paneláku. Dneska se pustíme do ostření nožů, respektive jak správně brousit nůž. No to by mě zajímalo. Teda. Asi to nejjednodušší a nejrychlejší, co zná pravděpodobně každý divák, je mít nějaký takový integrovaný brousek na nůž, který je bezpečný, jednoduchý, na tom si můžeš zkusit, pravděpodobně to znáš. To mám taky, doma. Vlastně, no ale bacha, jako pozor, mám doma. A to je přesně ten moment. Držíš rukou a pak samozřejmě ten nůž trošku tlačíš a táhneš pomalu. To, že tam takhle s tím prošmrdláš, to vlastně akorát zničí to ostří. Dobře, takže táhnu a pěkně pomalu, jo? No, a musíš táhnout opravdu tak jako tahem, pozvolna, trošku tlačit na ten nůž a... No a teď ukáž? No, už je to dobrý. Může se stát, že ten nůž je opravdu po delším používání, nebo často řežeme na talířích, že jo, což je největší neduha, a pak se to lehko zničí. A je potřeba tomu vrátit zpátky ten tvar. Můžeš si pomoct a nemusíš mít na to žádnou extra brusku. Vyrobíme ji tady z takovýchhle kotoučů. To je skládaný brusný kotouč, neboli lamelový, na kov. Já tady mám 120, když budeš mít jemnější, určitě lepší. No a potřebuješ 2. Pak budeš potřebovat ještě kousek hadice. Z té hadice se odřízne 2 cm. Vyzkouším ten tvůj nůž. Teď se pravda ukáže. Jako, ještě to není ono. To nám bude fungovat na vystředění, aby to nelítalo. To znamená, potřebujeme tak zhruba 10 cm šroub M12, takovouhle velkoplošnou podložku, do toho se vloží ta hadice. Z druhé strany nasadíš úplně stejným způsobem ten druhý kotouč, podložka a matka, to můžeš už natočit ty potík a dotáhnout až dolů. Teď potřebuješ tohle k sobě stáhnout, takže 2 19, jo? Tady si dáš jeden klíč, pojď, můžeš. Na druhé straně druhý klíč 19, utáhneš proti sobě. Tak, stačí. A pro zichr bych dal ještě jednu matku a tu zase klíčem jednoduše jenom dotáhneš, nasadíš do vrtačky, jo? Tak pojď, tady si takhle to rozjedeš a zde do toho prostoru takto vložíš ten nůž a směrem k sobě s ním pomalu budeš projíždět, jo? Tak zkouška. Musíš se jako držet do toho, jo? Nesmí ti to skákat, dívej se. A dívej se, to je brus, co? To je brus. To je první část, pak potřebuješ brusný kámen neboli brousek, ten si namočíš a ten nůž takhle pěkně po obou stranách. Dobrý je si třeba chytit to také na té špičce a musíš, vidíš, jak je to nakloněný, tak v tom sklonu a takhle vytahuješ vlastně to ostří, jo? Prostě to vyhladím do hladoučka. Přesně. A nakonec, Evi, odsilka, to znáš ze zabíjačky, ne? Nebo ne. No a tam zase vycházíš z toho, že musíš mít vždycky stejný směr, jo? To znamená, takhle pojedu a pak když jdeš zpátky, tak takhle, jo? No, tak pojď. No, to ty budeš teď ostrá. A zase musíš držet ten sklon toho. Takže jedu, takhle normálně šup, jednou tak a ze spoda, hop, a nahoru a dolů. A nahoru a dolů. No a můžeš jít už klidně na zabíjačku. A dívej, zkouška, jestli je ten nůž ostrý, jo? To je skvělý, ten jede, ale tak ať máte všechny nože ostrý. Jako břitva. A zas příště? Na minutku. Přesně. Není asi nikdo, kdo by doma nechtěl být v bezpečí. Bezpečnostních prvků je mnoho a my se dnes zaměříme na ten nejzásadnější z nich, tedy na dveře. Bezpečnostní dveře. Jsem koukal, že dneska se dají bezpečnostní dveře koupit normálně na internetu. Tam je ta reklama s tím beranidlem, ta policie nedostane se dovnitř, máte bezpečnostní dveře. Je to opravdu takhle jednoduchý, nebo tam jsou nějaký ty certifikáty, různé třídy a tak dále? Jak to je? Určite sú možnosti, aby si človek vyklikal aj svoje bezpečnostné dvere cez internet. Bol by som však veľmi opatrný, lebo je tam viacero takých záľudných vecí. No a sú nejaký konkrétní certifikáty, co se týče té bezpečnosti? Môžete si vybrať zo 4 tried bezpečnosti. Jednička, ktorá je najlacnejšia a ochráni voči takému ľahkému, jednoduchému náradiu. Postupne 2, 3 až 4, ktorú mimochodom ja doporučujem, keď už si vyberiem bezpečnostné dvere, aby ma skutočne ochránili. Jaký vlastně materiály se používají na bezpečnostní dveře? Všude se slýchá pancéřované dveře a tak dále. Čím přesně jsou pancéřované? Rozhodne zo skúseností ja doporučujem, aby tá konštrukcia dverí bola zo železa, z ocele. Mali by tam byť viaceré výstuhy po celej ploche tých dverí. Nedoporučujem žiadne iné materiály. Je tam kvalitný trezorový zámok,
No a tá oceľová konštrukcia môže byť obalená vizuálne aj pekne, aby to pôsobilo esteticky. Jak je to vlastně se sklem, třeba v bezpečnostních dveřích? Dá se říct, že dveře ze skla jsou furt ještě bezpečnostní dveře? No môžu byť a nemusia. Keď si dám do akýchkoľvek dverí bežné sklá, tak samozrejme vidím cez ne, ale sa dajú veľmi ľahko rozbiť. Ale na trhu už existujú tzv. Pancierové sklá, ako do vstupných dverí do rodinného domu. Čiže by som vás videl cez to sklo, ale rozhodne by som sa ku vám nedostal. Je to i neprůstřelný případně? Vidím, že na vás často strieľajú cez dvere. Sú na trhu aj bezpečnostné dvere certifikované voči priestrelom. Tam záleží samozrejme na kalibri. Sklo voči priestrelu nie. Sklo vydrží voči ťažkému náradiu, napríklad kladivo, napríklad sekera, krompáč. Teď je potom otázka, jestli ty dveře samotný nevydrží třeba víc než ta stěna, ve které jsou zasazený. Jak je důležitý vlastně to usazení těch dveří? Preto ja nedoporučujem, aby ste si sám zmeral tie vaše pôvodné dvere. Pretože nové dvere bezpečnostné by sa mali vyrobiť na mieru. To znamená, mal by tam prísť technik, ktorý je odborník na zameranie. Tá stará zárubňa sa vyndá von, osadí sa nová bezpečnostná a tá musí presne zapadnúť do toho otvoru. Musí byť podľa hrúbky steny tá zárubňa správne zvolená. No a co ty nejmodernější technologie? Tak sken na prst třeba? Otisk prstů? Hovorí sa tomu inteligentné bezpečnostné dvere, kedy sa zamení ten mechanický kľúčik za váš prst. Vašim prstom vlastne dvere odomykáte, zamykáte, dokonca ich môžete ovládať aj cez váš mobilný telefon. No jasně. Když někdo přines váš prst, není problém, že jo? A je doma. Ale v každom prípade by ste na to prišiel, že vám ten prst chýba. Tak děkuju za rozhovor. Rado sa stalo. Oldo, víš, co se mi na tom nejvíc líbí? Že jsme nezakryli tu kresbu dřeva a naopak krásně vynikla. Podívej. A víš, co mně se na tom líbí? Že se to ve dvou lépe táhne. Tak jsme to měli rychle hotové. Máme tady poslední 4 plaňky, natřeme je a můžeme jít. Co? Slavit. Slavit. Čarodejnice. Dneska, přátelé, čarodejnic. Budeme opékat bušty, já se na to strašně těším. A jestli pak víš, proč se ty ohně vlastně zapalují? Ne. No už staří Keltové je zapalovali proto, aby se zbavili všeho nečistého a získali ochranu na následující období. Aha. No, já jsem trochu starší, tak já si pamatuju, že to bylo z jiných důvodů, ale to nechme stranou. Tak hezkou neděli a magický večer přejeme. A za týden, přátelé, se s vámi těšíme. Ahoj. Hele, a přestalo pršet? Opravdu.